Ještě máš čas? Ještě máš čas? A to pršelo, ne? To pršelo, no. Jo. Pauče, pauče, na hovno. Já musím přemluvit Blaničku, že bude potom řídit. Dáme si. Radši se mu to neopírají tu nepravku. Takové slabé, to jsou výrazy. To jsou dneska na zemi tady jako, jo? To jsou vyřazený. Vyřazený jsem ti to fakt věřil. Jsem tady od toho, abych to uklidňoval tady jako. Postoj jak Vicky Cabadaj. Vicky, ty máš hlavně péro. No neboj, myslím si, že je hodně schovaný v bříšku, ale dneska. Něco mám se, chceš ještě vzkázat? Já nemluvím. Pojď nech toho chudáka. Ty a jak chtěl? Jo, vy jste přijeli jedním vozem. No jasně. Aha. Já jsem nechtěl brát dvě, pro čtyři lidi, to je zbytečné. Trošku luxusu, ne?